Vítejte u dalšího dílu Baldur's Gate. Ahoj. Minule jsme dořešili doly a vybrali pár kobek. Prošli jsme půlku z té kamenitý mapy, který je podezřelé málo stromů. A dneska projdeme zbytek a budeme pokračovat do Berigostu, kde by měl v hospodě být někdo, kdo stojí za tou železnou krizí. You want it? You've got it. Tak jdeme. Tam zikne. Jo. A minule jsme si nevšimli, že tady Dorn dostal úplavek další. Takže... Bot na zbraně, 4 života, to teda není zrovna moc. Co mu, do čeho mu dáme bot? Oboručně meče, on se nic nikdy... On nemůže mít vlastně víc než dva body, protože to není opravdový bojovník, je to padlý paladin. Tak asi něco do oboručního, třeba luk. No, to mu dej. Dlouhej luk. Nemáme nikoho, kdo by střílel. Máme hodně toho. Máme hodně šípů. On nemá moc života, tak bude střílet. Možná že bude užitečnější, když se nebude plést pod nej. Máme nějaký luk pro ně. Ne. Nebo možná ten, co měl Imoen. No, nějaký luk určitě tady najdem. Imoen má luk. Nikdo jí nese. To je teda krátký luk, ale jsem s tím to asi neumím moc dobře. No, to je jedno. Až najdem dlouhý, tak to je jedno. Zatím bude používat meč. Tak. What do you need? You want it? You've got it. Kameny, nic jiný. Není tam vchod někde? Nevidím vchod. Tam je vchod, ne? Je. Vypadá jako... Tak ještě tady vpravo. Můžeme mít skoro celou mapu. No, jak kterých členů? Tell me. Speak and be gone. What is your command? Give it to me straight. What do you need? Zabili 3, zatímco tyhle kopy to nezabili ani jednoho. Někdo se vnitř. Herga. Ale co ty divou se já všechno nemají. What you want? No to je plný. I'm gone. Taky tam přeházejí nějaký ty šutry. She's a fine day to die. No toho váčku. Koupíme se. Tak máme nějak hodně ty mrtvění. Tell me. Don't worry about me. Give it to me straight. I've got this. By temper shield. Jsem přeházej trošku. Don't worry about me. Tady můj kvílec. To je tým před. Jdu si dojít, koupíš jinku. Kdyby nás chtěl někdo přetáhnout. Ale něco není. Už to tady je. Tam jde vchod. Jdu tam jde vchod. To kamení. Tak nekvapím.
jiném filmu pokračuje. Je pozitivní. Tady je vchod, ne? No, nezapomínáš, než to odpadly taky ty. Nejsou moc daleko. Yep. What is it this time? Tak to kompromisní. What do you need? No právě ty moc toho nenosej. Já bys jim to popřehal. I've got this. Tak jsme vylezli. Ty tam, jmenuješ se Herga, pospěš si s odpovědí. Ať je pravdivá, protože na ní záleží tvůj život. Ano, jmenuji se Herga, co má být. To je dobře, já a moje skupina jsme tě sledovali mnoho dní, mám pro tebe zprávu. Sledovali nás mnoho dní a neznají nás? Ty a tvoji přátelé zemřete. Tvé vměšování se do záležitostí železného trůnu mohlo způsobit, že se některé maličkosti nepodaří, ale zemřej s vědomím, že tvá snaha byla marná. Také zabij. Kdo by to na nás řek? Třeba z nich vypadne něco dobrýho. A rozluříme se. To. Nemůžeme. To. Můžeme někoho vysát, ale... Vysát. Tak asi dnes to tam žije. Speak and be gone. Dobrý. I need an owl. Hello, you rang? Nemůže kouzlet někdo z nich. No, oni máš dojdo. Give it to me straight. To se to. Čím to se to. Telka. Telka ho trefila. Telka? Ne. Musím, ale to bude takové. Zalávají život. No tak mám předtím, až načetl. What do you mean? I don't want to die. I will listen for now. Somebody calls me. Which might be my friend. Be direct. Tell me. Speak and be gone. Tam se stalo, že se smatil, jestli tu jeho tam. Nemůže to ozdravit. Ozdravuje ho. Já mám taky menší mysláky. Já mohu na správě. To je orazofalství. Smrt. Zahránil. Tak dobře, no. Tak jsme tady kousek. Tak jsem. It shall be give it to me straight. Speak and be gone. What do you need? Tell me, I've got this. Don't forget that there are two lečení. Tak uvidíme, jestli to bude většinou. Tak počkej, tak jsi měla něco jiného, třeba bychom je ošálili. Give it to me straight. I will listen for now. I don't wanna talk. Co to bylo? On nás zabil. Jednou ranou. Jestli jsme opravdu nějaký slabý, ne? Co to bylo? Tak se jim vyhní. What is it this time? Podle mě možná měla takovou zvuk něco, ne? Takové čím je to. To bych mohla zkusit, než dojde. To dále. Musím dělat nějakou slyště. Tell me. Don't worry about me. Your end shall be quick if you let it. Takže teď. Hello. Řekněme, že zkusíme.
zakouzlí, jak se dohraje tak daleko. I will listen for now. Give it to me straight. Go pester someone else. I care not. Perka 7. What do you need? Taky naset nějaký prsten, je to. Co ještě je kouzlený, takže ještě mají kouzlený. Nebo je nevidět tam, je tak nebojí, ne? Ale ještě mají nějaký kouzlený, to je naše. What is it this time? You're a queer fellow. You ran? My temper steals! Ale mohla by léčit, ne? Tell me. Give it to me straight. Tak to se nedělá. Dělej meč, tak. Strachová, že se jsme nedělali našem klarikom. Výborný. Ale jak málo na to posílení s automací, jenom. Na čem na to je... A to svatá moc. Klarik čistý. Dobře, tak. Kdyby se mi měla trochu zlepšit trefa. A dokonce dostala jedno tu nebo tady. Prakem jde. Nemůže samozřejmě mít vám kladivo. Co my to máme? My máme ruky nebo palce? Palce. Já myslím, že palce. Tak dávej palce. Tak máme. Myslím, že do toho byl palce. Doufejme, že to je on. Trpaslík ho sebe mývá. Palce. Je to on, tak on je. Ten kouzelný, to je taky ne. No, to je plus jedna palce, je to taky takový. No, ale nejde trochu. Kolik. Tak, to se mám. To je čistý, nemám ani pust. Dobrý, tak můžeme se kouknout, co nám to docela z nich vypadne zkušenosti. No, to z něj vypadlo, kromě toho šípy. Dlouhý šípy. To ten me, to ten luk není dlouhý. Asi bude. Takové. Jsme dlouhý. You want it? You've got it. I will listen. For now. To je to výmrnění, to se taky mám. To se jedná asi. To je to výmrnění. To je to A to úplně. Hele. Jsem měla prázdné, mě přišlo. Lektovaru asi. Další lektovary, ještě brnění. Tak
všechno, nebo ne? Co se mi to ne? Ne. Dobrá, tak je pravá. Přetížená. 331. A tak si vyměníme nějaký kameny. A tak ty kameny ne do toho. Šípy můžeme přendat. Do toho baťohu dej kameny, ne? Tohle vrátím, ale... poznávání na vlastně 0, na vlastně 6, mám mít úrovní malý 6, mám mít 3. Jaký chytrý ten trpaslík, co nás bude pověšovat, nebo ji hodíme, to je nějaký moudrý ten. Znalosti 16, mohli mít. Deset. To je níre. Co ti to nevolese? Ještě to nevolese, samozřejmě moc těžký. Tyhle ty kožený věci nic to nepozná. Tak který z nich vypadá nejvíc, tohle vypadá. Nebude chtít na svět. Tak, ještě to bude, ještě to bude nějaký. Tak tohle zkusíme asi. Nemáme. Musíme jít pinkat. Naučí nějaký ty kouzla, to rozpíše. Tak, já myslím, že to všechno má. Máme. Někomu dej ty boty, ne? Boty jsou i moje. To jsou jenom pro to rozhodně. Žádný ten rozhodně zrovna nemáme. Takže to jsme úspěšně přežili tuhle bitvu. Give it to me, you want it? You've got it. Rozkoumali celou mapu a menší to. Tak nemá. Most. Tam nechovat, že jdeme do Berengost. Kde je Berengost? Alko, alko. No to je 4 hodin. Že bys měl. No to musím. Co máš kilometr, mám jako 16. Tak Berengost. Jsme tu ale dokonce jeden obyvatel. No to je 4 hodin. 10 ráno. Tak nejdřív zkusíme co prodat. Pokud si vzpomeneme, jako vládne, tak měl bych hned tady, ne? Jo. Paslík se nemůžeme, jo, a tady máme Elminstera. No dobrá, naše cesty se ještě jednou skřížily. Myslím, že na pořadu dne je řádné představení se, poněvadž není pochyb, že se ještě setkáme. Jmenuji se Elminster. Od doby, co jsme se neviděli, jsem neslyšel nic než pohádky o tvých hrdinských činech. Vypadá to, že jsi předurčen mít na mečovém pobřeží slušný vliv. Předurčen. No. To je pro někoho tak mladého značné břímě. Nebo jsem si vědom. Nebyla jsem si vědoma, že se mé činy dostanou ve všeobecnou známost. Co tohle?
Možná ne všeobecnou známost, ale všechno jednoduché pro ty, kteří vědí, kde hledat. Tak to je, když jsem si vědom tvého úsilí a výsledku. Jsi dobrý adept, jak Gurion předpovídal. Jediné, co zbývá, je určit pohnutky. Mé pohnutky jsou mými a nikoho jiného. Nejsem si jistý, jestli je to odporná cesta, kterou si vybral výsledkem sadistické povahy, či prostě cestou nejmenšího odporu, co se mu nelíbí na naší cestě. Jestli se musíš oddávat predátorským instinktům, při nejmenším se ujistí, že nad tebou nepřevzali veškerou kontrolu. To by bylo pro tebe zvláště nebezpečné, proč myslíš spíš pro ostatní, ne? Než odejdu, sdělím ti ještě jednu informaci, i když to pro tebe těžko bude překvapení, tím jsem si jist. Bandité, které hledáš, mají ve zvyku cestovat na severovýchodě. S tímto bych měl odejít. Mohl jsi i odpustit to kázání. Tam jdeme my. You're all buffle-headed. I've done had enough of this. I can make whatever you wish for a wee little bit more than me. Jak statistik? Charisma. No tak, no tak to, tak prodávej, ne? Jo, prodáváme. Tak co tady od nás chcete koupit? Nic mát. Je to drahoké, my asi. Ale berou, některý drahoké i berou, tak proč ne? Zajímavý, že jenom některý. Šperky neberete. My jsme toho tolik nabrali, co? Tohle to nechcete. Krátký meč. Děsivé sevření. To nechtě. To jo. Kouzlo teda. Šípy plus jedna. Za 10 nebudem 5 šípů sebou tahat, to vystřílí během pár vteřin. Zbroje za 28, no. Až potom asi dlouhý meč asi nepotřebujeme. No, on to prodá jako první. A tohle to taky, to už nemá cenu sbírat za 5. Co, nemělo se to nebo ne? No, už je to za 16. Čím víc jich prodáme, tím méně nám za ně dávají. To se dá čekat, no. Tohle už taky nebudeme sbírat. To se nevyplatí vůbec. Jsme to za jedna. Když máme 5000. No, tohle není identifikovaný, tak to ještě bude chvíli sebou tahat. Krátký meč plus jedno. Měli bychom někomu dát ten pás možnosti. 1500 za smaragdy. Ty ne, chci se součástí questu. Dobře, no. Košík zimního vlka, to byl taky součástí nějakého questu, tak yep. Z Bergostu, dlouhý meč plus jedna. To ne, když se nám to rozbije. Myslím, že vám ten plus se asi nerozbije. A máme ještě jeden neidentifikovaný asi. Pro prodej. To udělali jsme na něm něco přes 1000. Ale vyplatil se. No nevím, co s těma penězma budeme dělat. Schoupíme, utratíme za nějakou blbost peníze. Plátovou zbroj teď máme. Asi nic pro nás nemá. Hůl plus jedna bychom možná mohli koupit. Kdyby to chtělo nějaký kouzlo. Imohen nemá čím bojovat. Teď nebojuje přídělka. A i koupím hůl. Ty jsi na ně nějaký vysazený. 860, má jenom pěsti teďko. A teď stejně v pomocném týmu. No právě. Protože nemá čím bojovat. Jsi si jistý, že má hůl? Beruelová odpověď. Panatý sekera plus jedna. Jenomže je jich jenom 5, a když je vyházíš, tak je po nich. No dobrý, tak to jsme udělali nějaký obchod. Moen si to může vzít do ruky, aby nechodila jak poutník. 19, no. Má aspoň život. No, už nic jinýho. No. What you want? Dobrý. Oh, no, man. I'm gone.
kde jsme měli ten quest na ten kožich. Myslím, že to bylo taky odsaď někde, ne? Ale Chloe. Herga. Někdo u veselého keklíře mi dal zlaťák, abych tě našla. Chloe, chlap, abych tě našla. Aha. Hmm. Tady. Tak znáš moje jméno, dítě. Poslední dobou o vás všichni mluví. Vy jste ti, kdo zachránili na Škelské doly. Moje maminka říká, že i když nemáme rádi ty lidi z Amu, není žádný důvod, aby musel kdokoliv tak... Amu? Já to nevím. Není žádný důvod, aby musel kdokoliv takhle trpět. Dobrá, to jsme asi, my máš dobré oči a teď, kdo nás chtěl tak vidět. Její jméno je důstojnice Vají a pracuje pro ohnivou pěst a nemusí se bát, je opravdu milá. Mimochodem, jak znáš moje jméno? To jsme se ptali předtím. Hostinec veselého keklíře a slavnostní síň. To je jeho východní část města, hledej prostě tady s šaškem. Tam jsme byli, tam trefíme. Dobré, se spím, ještě že tak. Skvěle, jste opravdu milí lidi. Maminka říká, že mečové pobřeží potřebuje v téhle době nějaké skutečné hrdiny. Timora s tebou. Timora? Tak kde máme ten úkol? Ty byla první, že máme třetí kapitole, jo. Jsme ve třetí kapitole a furt máme úkoly z předehry. Důležité události, kde je ten kožík tady za Škelu, no, tak to je špatný, no, tak já se prodáme. Yep. Kde jsme se zastavit? I've done had enough of this. Veselý kejklíř. Tamo, no. Rudá otep, ohnivý, že nevím. Tamo dole. Tadyhle dole. Tenhle, jo. Tak se tam mrkne. A tam ten byl Field Post, že jo, ten hlavní quest. To je tenhle. Je to hlavní. Tady se vybývá. Je to tam obývaný. I cannot. Ten trpasík je dobrý. I've done had enough of this. Can I assist you? I am gone. Důstojnice Vaj. O Herga, tušila jsem, že bys to mohla být ta. Tady na jihu se hodně vypráví o tvé práci v Naškelu. Jsem důstojnice Vaj z ohnivé pěsti a popravdě hodila by se mi tvoje pomoc. Vaše jméno a titul mě nezajímá ani co by se zanehd vešlo důstojnice Vaj. Slovo ohnivé pěsti může být v těchto končinách zákonem, ale dosah toho zákona končí na dosah mé čepele. Myslíš tohle, jo? Jsme drsní. No tak jo. V tom případě mi říkejte Jessa. Abych byla upřímná, Herga, můj konti... Já jsem ze Slovenska. Můj kontingent a já jsme odříznuti od Baldurovy brány. Téměř týden jsme již nedostali nové příkazy. Buď máš problémy s mými nadřízenými, tak ať, ale nevytahuj je tady, protože za daných okolností se o to opravdu nemohu starat. S mým kontingentem jsme teď odkázáni sami na sebe a upřímně řečeno, že co chceme udělat, je dostat se domů. Nezkoušejte si u mě vynutit, co si důstojnice Vaj, jelikož žádný nemám. Jste štědře placený žoldák. Sežeňte si svoje zlato a přestaňte ze sebe dělat chudáka. To už vypadá hodně drsně. Možná z ní něco vypadne. Nájezdy banditu se zhoršily od té doby, co jsi se vrátila z Naškelu. Myslela jsem, že to jsou jen obyčejní zbojníci, kteří v těžkých časech jdou po rychlé kořisti, ale není tomu tak. Pro někoho pracují, sakra. Je to pěkný bordel, co? To je mluva. Tak jako tak musím dostat své vojáky zpět do brány. Zaplatím 50 zlatých za každý banditní skalp, který mi přineseš a rozšiřuj tu zprávu. Někteří obchodníci v kraji se také rozhodli platit za banditní skalpy.
Ale já vám zaplatím nejlépe. Chci mít celý tenhle kraj čistý a chci vědět, co se tu u devíti pekel děje. To je hezký, to budem používat. U devíti pekel. Mám 50 za skalp, jo. To není moc. Máme 3 skalpy. Jaký máme, no? Kde je? Can I assist you? Co ti prodáme? Vidím, že jste se činila, jen tak dál. Ti ví... No. Vezmu si ty skalpy, které... Jeden... 4 mám. No dobře, 50 je dobrý, lepší než tahle v obrnění. OK. Možná bychom si to mohli prospat, to... Co je tam výjimný? Co ti zmatkaři? Kouzla si vybereme nějaký... Na léčení. A nový level, tenhle to. No, takže tady jsme používali co? Nic. Nic, no. Tak tam něco dej. Vyhodíme tohle, ne? To už to má. Tak bude mít 2. Bude jenom dát tohle, ale... Stejně to nepoužívám. Dobře, necháme tohle. A kouzelníci nemají na vel, asi ne. No, no, tak... Mají tam... Dvě určení. No. A i moje dává, jaké určení, to je to stejně nic neudělal. Tak, kde je nějaký Austin? You're a queer fellow. To pode. This way. You want some whiskey? Drahý. Za 5. To je kupecký. No. Ani to animaci to nemá, no. Počíval si 8 hodin, takže no. Aha. Něco rozpoznat, a co si rozpoznáme? Tohle ne, kroužková zbroje. To si jedna, no. To je žádný zázrak. OK. Co ještě? Nějaký ten meček nebo něco. Tohle plus jedna meč. Tohle ještě prodat, to myslíš nic. Může používat jenom tam ten. No. To není moc platný. Na prodej. To je lepší, kdo pozná. Když to má modrý pozadí, jak je to nerozpoznaný. No, počkej, ne. Jo, jo. Nebo kouzelný, ne? Kouzelný. Ne, kouzelný věci, jsou modrý. Tam to je kožený. Tohle zkusíme, tohle, ne? Ránce druhé, pokovená zbroj, plus 2. Žádný zázrak. Až na... Jak se ten palcát? Palcát? No, nebo ta trojzubka. No, to bude palcát. No, meč asi. Mluvím o ještě jednu identifikaci. To není jenom plus jedna meč, to je nějaký lepší. 3 proti nemrtvým. To lepší, než to máme. Proti nemrtvým je to lepší. Tak nám to ne. Můžeme si to přepínat podle libosti. Když budeme na nemrtvý, tak to přepnáme ten druhý. Tak se to přepíná tady v tom. Tak to můžeš tak to přepnout. Co no. Můžeš jít na pěstě s někým. Do you want to tell me a story about trollops and plug tails? Please. Tady přesně nic dalšího nemyslím. I've done had enough of this. Chceš mi povídat historku o nějaké couře? Prosím. No, můžeme ještě možná... Jo, co to zbroj? Tahle to prosím na aspoň. To máme. Plus 1. To je destičková 4. 3, 2. 4 taky, tak to prodáme. Prodáme tuhle zbroj.
Já si možná necháme pro imun, ale nevím. Je tady nějaké kouzel, které by koupil do svitky? Já bych si jít na ten kvěst. Který? To ty bandity myslíš? Ne, tam tady nějak máš už něco jenom vodný sněm. Tak ti tam rozhodně bude. A to tady projdeme, ty hospody jsme vůbec neprošli v tom městě. To je vlastně ten hlavní, no. No. I can make whatever you wish for a wee little bit more than me competition. Tak... To má Dorn. Nebo to Padlick. Tohle tam nevím. Roušková plus 1 za 800, to je dobrý. Co tam měsíční čepel? Ale trkysový drahokam můžeš koupit? Aha, ale my máme smaragdy. Ty smaragdy, ty byly kde na škelu? Asi jo, no. Kdo má to tu? Kisaši, nekupuje to, asi vyhodíme. Je na prd úplně. No. Tak. Říká, že to je na prd. No, tak to vyhoď. Ale to tady do tý. Badny. Tell me. Bude tam mít lepší věc, než tam měl původně. To tam asi nezostanu. Ne? Nevím, no tak co? Tam tě ne. To zamknu. Nebo tam ani ne. Tak to přihodíme, bude jí překvapení. Kdo to má? To má někdo jiný. No. Tak to má smůlu. Good on you, I've done had enough of this. Příště. No, bylo tady. To je označený? Není. Rudé otepy, lnivé a černě. Koukám se to spout. Nejde to a finíci. Dobře. Tady mají nějaký obelisk. I've done had enough of this. Takhle až do blbnutí. Tanzik, tanzik. I'm gone. Brali jsme to tady. A tady je tanzik, pojď sem. Práši po kouzelní, tak se na tebe rozestavíme. I need an ale. Alright. Give it to me straight. Don't worry about me. Be direct. To nenápadný hodně, no. Back home, Puffcuts would always tell me I've done had enough. Seems to me like these men want a little trouble. I'll give them trouble. Proč mě obtěžuješ? Nevidíš, že spěchám, abych se dostal z tohohle zpropadeného města? Mohl bys nám povědět, proč tak spěcháš? Nic vám neřeknu, klidte se mi s očí. Nemusíš být tak hrubý. My jsme byli jen zvědaví. To jste pěkný, ale můžete být zvědaví někde jinde. A teď rychle vypadněte. No, to asi ne. Transig's not afraid of rubble such as you. Zastav se, kde jseš. Víme, co všechno se chystáš udělat. Zdej se a s pravdou ven. Jak? Vy víte, co se chystám? No, možná něco, o čem nevíte. Jsou mý magické schopnosti. Nemusíte mi věřit, ale jestli mi nezmíříte do 5 vteřin z očí, tak vás odpálím až do věčných lovišť. Ty, že ovládáš magii, tak důvěřivý zase nejsme. Moc neváhy a vzdej se, nebo ti budeme muset ublížit. My jsme drsní. Já tě varoval, teď zaplatíš. No. You're a clear fellow. Ne. Stěhnu si, jak to je, ale to nepomůže.
not afraid of brothers. Dávám se, prosím, nech mě žít, když se to bude štít. Tak to vybal, jestli budu spokojený, jestli budu spokojená s tím, co řekneš, nechám tě na život. Dobře, dobře, budu mluvit, já jsem postel jednoho chlapa, kazal se mnou. Ryan Wood vyřizuje zprávu mezi ním a týčtým mágem Wahyem. Tazalka potkává mě v té tajetské úzorí tatuzárské vozbu na východ od přátelské náruče. Tazok platí dobře, takže držím hubu. Můžete jít? Kde můžeme najít toho Tazalka? Tazalk najde toho v lese od strých zubů. Dobře, dvě tlupy banditů. Nate Stunt se pořád přemyslí, takže nevím, jestli budeš mít štěstí je najít. Můžu to tě padnout? Musíme tě zabít, jinak bys mohl varovat toho Tazalka. To je pravda. Máš se bez bude hodná. No, selhání morálky, útěk. To byl rychlej boj, co? No tak se vrně drpte, že to bude nás šíp, kyselinu. Tak to rozdíl už se přestalo. 900 zkušeností a co z něj vypadlo? Trpaslík je odolnej, nějaký kozlný věc. To nějaký má, mohl mít lepší hůl. Chyba to je plný. Co je to za kozlo? Druhá úroveň. Tak to je nějaká neviditelnost. Už to dává psát. Nevadí. To je ta hůlka. Ta hůlka bude asi hůlku magických střel. Jak tak na ní koukám. Poznám, kdo to nepoznám. Něco, ještě tady má jako listinu. Transigo. Netuším, proč s námi Molahej nějakou dobu nekomunikuje. Vydej se do dolu a zjistí postup jeho operace. Tak je shromáždí všechny železo, které mohly ukradnout koboldi. Náš další nájezd se pravděpodobně uskuteční v Peltském údolí Čelárském hostu. Takže navštiv tahle místa a vrať se do tábora. Tazok. OK. Že tam ty, co se nás pokusili zabít, ani neměli listinu, nemáme aktualizaci, kolik za nás je. Vlastně nějaký dobrovolníci. No. Slovo nepomluvili, ten nemá zvířit. Ty frahové, oni vápě se s tebou vypořádá. Pořád je zprostej. Tak ještě někam vlézt. To hned naproti. Dům Fyre Vína Emlenu musíme navštívit. Musím za nás určitě žádost. Butler. To bude nějaká... kterou nepřeložil. Neutíkej. Ale to je palán, kolbu. To je vrátnej, ne? No právě. Kde je schovaný ten jako tady v rohu, počkej. Sluha. Prosím, dnes nechci nikoho vidět. Jsem zcela vyčerpán žalem nad mým pořešovným synem. Varoval jsem ho, aby necestoval v takových časech, zvláště s ženou a dítětem, ale on neposlechl. Nemám ani tušení, kde přebývá. Dej jste vzali ten amulet. Jo, to jsme našli. Co to tretko? To je jen kousek zapomenutý nějakými supovitými škodníky, ačkoliv opravdu pěkně láme světlo. Láme světlo? Jste buď naprosto bezcitní nebo úplný kašpaři. Povíš, ne? Takhle tetka potřebovala mám synovi. Prosím, dejte mi to. No, zadarmo to chce, že to bylo docela drahý. A pěkně to láme světlo. Myslím, že ne. Neseme ho poměrně z velké dálky a prodejem docela dobře pokryjeme naše náklady. Dáme tohle, prodáme. Mělo by to pro vás mít velkou cenu, ne? Prodáte? Měl bych platit za předmět, který jste sebrali mrtvole mého syna? S
jste naprosto bezcitní a co ty k tomu? Kdybych vám za ten amulet zaplatil, byl by až do smrti černou vzpomínkou na něho. Táhněte mi z očí a vemte si to sebou. Možná, když to nechceš. Ta věc se nás snížila. Měli jsme dát to poslední. Třeba by z něj něco vypadalo. Zbytel, co? A tady je, počkej, někde se tady. No dobře, no, to musím, že to nějakou. Jakou to bude? Ale jeho zabili. Tady se mi líbí. Tak nějak jsme potěšili. No, snad bychom neměli to. To je zase tak nízko, možná budou zvyšovat ceny, ne? To je nějaká pitová hospoda. Tak se koukně hlavou. Já mám špický. You want some whisky? Už dlouho jsem nepotkal cizince jako vy. Doufám, že se k vám chovají mile. Moravák. No, ty nemáš nic. Ne, to je jenom dál hospoda. I'm gone. I like it here. I've done had enough of this. This way. I've done had enough of this. I'm gone. Unless you do something about it. You're at the end of your rope, I'll wager. Karlat. Zdá se, že tvůj život visí na vlásku. Ne, že by to bylo něco osobního, rozumíš, ale bavám se, že tvůj čas a téhle kvůli byla té u konce. Jo, že by další vrah. Doufám, že si budeš stát za svými slovy. Jasně, to by šlo. Úmysly a způsob. Mohli bychom se pak někam dostat z našeho obchodu. You're a queer fellow. To je pitomý místo na souboj. Co to je? I don't wanna talk. What do you need? This will not be a quick death. What you want? Okay. Only take me to a licensed cleric. No, auto si, no, nemáme to nějakou dobu, tak ukáž, no. Kde to jsme? I'm gone. Jsme nefer. Předtím. Před Tanzigem. Hm. Pomíneš ukládat. Tak rychle. Tanzigu. To je skromné. A možná tam to, tu pověstní, že nenecháme. I'm gone. Ne, to už je potom zigový, dobrý, tak to. To je potěšující. Tak mu dejte na amulet. Taková pověst vlastně. Sedu, no. To bychom mohli mít za trochu lepší. Kde to bylo? Tam no, naproti tam no, tam naproti ty putyky, co si teď vylec. You're this way. No dobře, you're a long tongue now, ain't you? Je to skutečně žalostný pohled. Děkuji vám, není to zvláštní, jak prostě můj velkánský hodně, prosím.
bunch of chumps. What the what hell do you think you was doing? I'm gone. This way. It's my band up here, don't you want tak jsme ještě něco dělali. No tam jsme ještě do té hospody. Tak se bylo, že jo. No. Tak se teďka uložíme. Everybody listen to me, I've got this. Tam není zase takový zmat. Jedna je z Herkas. Ty všichni říkají Herka. You're at the end of your rope, I'll wager. Tak. Tak be direct. What do you need? I don't... To nechají ty puty, co to podnáší. Tell me. To z něj vypadlo. Jenom 270 zkušeností. Ten dopis. Ukaž ten dopis. Přijdem si dopis. To není moje očky. Oznámení o odměně. Nech je známo všem zlým záměrům, že bude vyplacena odměna. 350. Možná, že jsme ho přeskočili. Tam to tohle bylo víc, ne? No právě, že jsme tohle měli potkat už dřív. A z nás teď čeká už nějakou dobu a nic. Tak. Give it to me tady you want it. You've got it. Vrátíme se k ním příště. Jo. Tak jo. Mějte se. Ahoj.